Ahoj, ahoj, já vás zdravím u druhého mýho tolku, kde bych chtěl probrat nějaký věci ohledně co budu točit. Chci vám poděkovat a tak jakoby základní informace. Takže v začátku určitě bych vám teda chtěl poděkovat. Teďka nahrávám Game Dev Tycoon a tady budu zatím poskakovat na tom. Na YouTube a budu vám říkat různé informace. Nahrávám to v nižší kvalitě, myslím si, že není potřeba nahrávat to nějak jako v super kvalitě, mám tam ten svůj obrázek, takže myslím si, že to není až tak nutný. Chtěl bych se zeptat, jestli mezi mýma divákama není nějaký grafik nebo nějaký člověk, který o to baví a nechtěl by mi udělat připravit nějaký obrázek třeba na takhle na ten talk nebo nějaký Minecraftí, nebo i jakoby, jak to tady mám já, tady mám lolko Minecraft, že na tom obrázku. Tak jestli by mi někdo nechtěl udělat nějaký takhle obrázek prostě fundela, který bych mohl používat jakoby buď i na videa, jo, že byste mi třeba někdo na Minecraft udělal, že bych mohl házet na Minecraft jakoby úvodní obrazovky toho videa vždycky, jo. Já si myslím, že koho to baví, tak by to pro něj nebyl žádný problém, abych pak zveřejnil nějaký třeba, nevím, jeho Facebook nebo e-mail nebo jméno na YouTube nebo já nevím co. Takže kdybyste někdo chtěl to pro mě udělat a udělat mi nějaký takový obrázek, kdybych to mohl použít třeba jo, i na Battlefield 2, to budu točit určitě, nebo na Lolko třeba, to taky, to by se mi taky docela hodilo, a hlavně na Minecraft. Jo. Pak bych chtěl vám poděkovat za to, že se koukáte, protože teďka mám celkem hezký zhlédnutí u těch různých videí. Je to daný tím, že jakoby točím nebo nahrávám videa, zveřejňuji videa celkem často, každý den se snažím, pokud nevynechám. A já si myslím, že to jakoby vy jako posluchači nebo zhlídátoři chcete, abyste měli každý den na co koukat. Netočím videa úplně krátký, si myslím, jo, že pod těch 30 minut to většinou nemá. Jak co, Battlefieldy někdy jo, protože točím jednu mapu, že jo, a nechci třeba točit druhou, nebo ani netočím druhou, tak vydám samozřejmě tu jednu. Jo, ale když se budu bavit prostě o lolku nebo o Minecraftu, tak si myslím, že ty videa jsou delší a já si myslím, že vám to vyhovuje. Když tak mi napište pod video, určitě jakoby, si myslím, že to není špatný, já to beru prostě z mýho, jakoby, z mýho pozorování, samozřejmě jaký koukám na Let's Playery a fakt mi nevadí, že mají další ty videa, když tak si můžu stopnout a dokoukat druhý den, že jo, nebo něco takového. Takže to si myslím, že je dobrý. Jakýkoliv připomínky můžete psát po tenhle ten talk, proto to dělám, protože třeba některým lidem je to blbý psát pod video, že to s tím videem v podstatě třeba nesouvisí. Takže tady mi napište všechny stížnosti, které prostě máte, co bych měl, neměl dělat. Jo, přesně proto to vydávám. Takže to mám k těm videím. Kvalita se si myslím trošku zvýšila. Zvýšil jsem trošku kvalitu, protože nenahrávám teďka vůbec doma videa. Nahrávám je jinde, kde je rychlejší internet. Mám prostě přístup jednou za týden třeba. Někdy, kde je opravdu rychlej internet. Takže nahrávám kvalitnější videa. Já vím, že jste mi u minulýho tolku některý psali, že stejně koukáte na notebooku nebo někde takhle a koukáte stejně jenom na rozlišení 720, což je HDčko. Ale já nevím, prostě já si myslím, že udělám radost těm pár lidem, kteří na to můžou koukat v tom Full HDčku, že to je prostě hezčí. Jo, mě to nedělá problém, to nahrávat v tom Full HDčku. Tohle, ten talk je sice jenom v HDčku, ale tam stejně ten obrázek má kvalitu 0,0. Žádnou. Takže tak. Takže to si myslím, že z mýho pohledu jsem spokojený s mojí tvorbou v kvalitě videa. Ten zvuk mě trošku jakoby bych mohl mít lepší, jo. Ten mě trošku zklamává. Až mi odejdou tyhle ty sluchátka, tak si rozhodně koupím nějaký kvalitnější s lepším zvukem. No, to by bylo k tomu. Poděkování, koukáte na videa, vůbec nevím, jestli lajkujete, mě to až tak moc nezajímá. Mě
pro mě je důležitý, jestli na to koukáte. Koukám i na jakoby analýzu těch videí a koukám se, jakoby, na jak velkou část se kouká, jo? Protože někdo může mačkat F5, si to nechá načíst, za 5 vteřin mačkat F5 a budu mít tisíce zhlídnutí, ale je to k ničemu. Takže koukám na to, jestli na ty videa jako koukáte na celý, jako na dílku zhlídnutí, dělím to počtem, jakoby tu dílku, sorry, mi dopíše nějaký trouba, já to tady vypnu. Takže koukáte jakoby na poměrně dost jakoby na dlouhý čas těch videí, prostě, jo, že to jenom nezapnete, nekouknete se, jo, dělá tohle a vypnu to nazdar, takže na to jsem hrozně rád. Pak další věc ohledně točení jsem se vás chtěl zeptat. Mám teďka problém. Já vím, že vy jako lidi, kteří na to koukáte, tak určitě chcete hlavně Minecraft. Jo, o tom to není žádná novinka, není to nic jakoby převratného, to je prostě daný, jo. Prostě YouTube scéna podle mě ohledně Let's Playerů je prostě daná Minecraftem, jo. Proto jsem právě rád, že i když točím, já nevím, LOLko, Battlefieldy, Test Drive nebo Game Dev Tycoon, tak na to stejně koukáte, to jsem hrozně rád, protože překvapuje mě to, protože nejde úplně založit YouTube kanál na tom, že budu točit něco jiného než Minecraft. Podle mě, pokud chce být YouTuber úspěšný, musí točit Minecraft. A to já jsem teďka nedělal. A nedělám to kvůli tomu, že na to samozřejmě nebyl čas, mám teďka zkouškový, to je jasný, to vám nebudu říkat, to máte všichni. Ale jde o to, že hrajeme všeho na serveru, na tom Tag Worldu a tam prostě už nehraje nikdo. Jo, ty kluci, co byla ta partička nově, Nantrix a tak, tak ty tam nehrajou už dlouho. Ty tam vlastně nehráli ještě, když já jsem točil. Ty tam hrál, no, ty tam v podstatě nehráli nikdy. Ale jde o to, že teďka mi kluci, jako je Fireball, a já nevím, Štísek a Kruci, tak my tam prostě nehrajeme, protože už tam nemáme co jakoby dělat, jo. My jsme se včera zrovna o tom bavili a jakoby došli jsme k tomu, že je prostě chyba, že jsme šli hrát všichni na, jakoby spolu, jo, na my čtyři v podstatě jsme hráli spolu. A že bylo všechno hrozně rychle. A málo jsme točili, jo, protože ještě já to mám dobrý, já mám 14 dílů, ale Fireball, když se kouknu, tak má prostě, já nevím, on má prostě nic, jo, on má 8 dílů třeba, kolik má? 9 dílů, jo, on má 9 dílů, z toho ten devátý je jenom pozvánka na live stream v podstatě, jo. Takže on má 8 dílů, já mám 14, to je taky málo, že jo, série, to nic není prostě. Jo, takže my jsme se teďka rozhodovali, jestli nerozjet nějaký nový modpack. A jakoby nic extra nás prostě nenapadlo, protože nechceme, aby tam bylo zase miliarda, ten 240 modový modpack, to je prostě mazec, jo. To si myslím, že by nám ani neutáhnul ko, jako server, protože prostě by to neutáhnul. Já vám hnedka řeknu, co to je za modpack, až to tady najdu u sebe. Je to v tom AT Launcher a jmenuje se to Yocast, ten modpack. Yocast Complete Pack. A možná dám link, ale vy si to najdete na Google určitě. No a to by nás bavilo. Je tam hlavně Tomcraft, což je můj celkem hodně oblíbený mod a docela mi chybí, protože to není úplně tak technický, je to o těch magích a o těchto těch blbínkách a musí se to vyzkoumávat a není to prostě vycraftit a čus, jo. Je to mnohem složitější a v podstatě bych si vystačil i s tím modem samotným. Je tam toho celkem hodně a na pár dílů to rozhodně je. A takže to byla tahle ta věc. Takže kdybyste náhodou věděli o nějakém pěkném modpacku, co není, jakoby, nebo i ve Feedbeast, ale já si myslím, že v tom Feedbeast je všechno takový jako na stejno, jo. Všude prostě je to samý. Jako. Já si myslím, že neexistují moc modpacky, kdyby bylo něco jiného, protože těch modů zase není jakoby tolik v uvozovkách. Ale jakoby, kdybyste věděli o něčem speciálním, co by se mohli hrát, třeba i kdyby jsme se tam mohli hodit nějaký jakoby mod, jakoby spíš ve směru třeba survival různých map, nebo prostě takový, jakoby, jo, můžeme hrát třeba všichni, že by to bylo prostě nějaká novinka, jo, něco úplně novýho, co bychom mohli hrát, tak bychom třeba klidně na to jakoby přistoupili, jo, to by vůbec nebyl problém.
No, to by bylo tohle. Pak bych chtěl ještě zmínit k tomu natáčení. Já jsem plánoval sérii čistého Minecraftu. Že bych začal točit čistý Minecraft ve stylu Let's Play jako takovýho. Já vím, že vy Let's Play berete všechno, co se nahraje na YouTube a jsou to hry, ale to nejsou většinou Let's Playe. Let's Play je prostě to, že vy zapnete hru a začnete ji v podstatě představovat, jo. Takže i v podstatě do menu se kouknete a prostě jo, začnete představovat tu hru. To samozřejmě v Minecraftu až tak moc nejde. Ale u Minecraftu to jde dělat tak, že vy se prostě objevíte, založíte tu mapu, objevíte se a hrajete a točíte, jo. Takže já se objevím, jdu kopat dřevo, kopu dřevo, jo. Pak si postavím nějaký barák, jdu těžit. A to všechno se prostě točí. Jo, není to o tom, jako v podstatě já točím, že si nějaký věci připravíte, co budete dělat a jdete to dělat. Jo, to se prostě jakoby moc, jakoby v tom čistém Minecraftu se to prostě nedá dělat. Jo, tam prostě musíte chodit těžit, musíte stavit barák. Jo, to nejde prostě stříhat ani. Takže to jsem přemýšlel, že bych prostě točil. A byla by to série jako veliká, jo, že bych pokračoval na další prostě třeba půl rok, jo, vůbec bych si neměl problém. Ty videa nevím, jak často by vycházely, bylo by to zase to kvalitnější video, nebylo by to jako ten Game Dev Tycoon, který je 100-megový video, tyjo. Takže to nemůžu nahrávat doma, takže by to byly kvalitnější videa a hrál bych prostě čistý Minecraft. Jako přemýšlel jsem, že bych si tam hodil třeba jakoby Optifine, že bych si tam hodil třeba mapku, bych si tam hodil, abych měl třeba waypointy. Ale nevím, možná, že bych to udělal bez toho, protože je s tím pak problém. No, takže to si jako řekněte, jestli by vás to prostě bavilo, jo? Protože já si myslím, že to je hrozně jakoby dobrý v tom, že ten čistý Minecraft je takovej jakoby. Jo, musel bych prostě točit všechno, jo, a dá se tam dělat hodně věcí, které prostě vás v Technic Packu jakoby nenapadnou ani. Jo, takže se tam dělat různý obtrapky a tak a enchantování a tohle, toto všechno zabere hrozně času a opravdu bych točil všechno. Točil bych všechno výjima těch branch mineů, to bych asi netočil, jo, protože to je fakt nuda, jo, chodit prostě v chodbách a těžit. Ale kdybych šel do nějakého dungeonu, určitě bych točil. Další jakoby pro mě otázka je, jestli to budu točit sám, což jsem úplně jakoby nechce, ale zase na druhou stranu by to asi bylo na ten let's play nejlepší. Nebo to točit s přísavkou. Kdo nezná přísavku, tak se koukněte na starý videa, nebo jak jsem hrál Gamecraft Feedbeast, tak taky 14 dílný. Já vždycky mám ty Minecrafty 14 dílný, já to nechápu. Tak toto. Tak se koukněte a to mi můžete samozřejmě říct, no. Se můžete kouknout a teďka zrovna upravuju ten modpack, abych měl správně v seznamu videí přázněný videa. Tak. Takže to bych měl k tomuhle. Dál bych chtěl poprosit, vy co se koukáte, tak bych chtěl vám říct, že mám YouTubeový kanál, který je facebook.com/fundelplayers, jako se nazývá kanál na YouTube a na tom Facebooku já tam občas házím nějaký fotky, když jsem hrál třeba ten Hearthstone, tak jsem tam házel dost pravidelně fotky, jsem to pak se promazal, protože tam byly blbosti, ale jako chtěl bych, abyste, jelikož tady mám nějakých 169 odběratelů ke dnešnímu dni, což dneska je 19.6., mám tady 169, ano, odběratelů, a na Facebooku bylo 18 lidí. A to jsou dost jakoby spíš lidi, který znám osobně a mám je z Facebooku. Takže bych byl rád, abyste i vy se přidali jakoby na ten Facebook. Já ho dám určitě do popisku videa, abyste to nemuseli hledat. Takže to bych byl jako opravdu rád, kdybyste se tam přidali a já tam pak můžu prostě dávat i různý live streamy, když děláme třeba na serveru live stream, tak to tam házím na ten Facebook. Budu tam víc dávat fotky, kdybych točil ten Minecraft, tak kdybych třeba něco dělal za kamerou, třeba ten branch mine, našel, já nevím, diamanty, tak vám to hodím na Facebook, abych z toho nemusel točit prostě video. Jo, protože ten branch mine by byl nudný. Takže, takhle bych to ukončil dneska. Víc vám asi říct nechci, nebo určitě si vzpomenu, ale to už nebudu dotáčet. Takže, chtěl bych, abyste mi napsali, vyhovují vám videa
jestli vám to vyhovuje, ta kvalita. Jestli vám vyhovuje zvuk, mně moc ne, jo, ale to si řekněte, jestli prostě fakt si toho všimnete při tom koukání na to video, že ten zvuk prostě občas to chrčí, já nevím co všechno, jestli si to všimnete. Já na ty videa prostě nekoukám, já to natočím, zrendruju to občas a nemůžu na to koukat. Jo, za první mě to nebaví sám na sebe koukat a takže si řekněte, musím mít od vás tu odezvu, to bych byl hrozně rád. Pak na to točení. Jestli mi, nebo točení, jestli se najde mezi váma někdo, kdo by mi udělal nějaký ten obrázek místo toho, který teďka vy vidíte, to je nuda, jo, to prostě je nuda, chtěl bych nějaký hezký, tohle to je prostě pro člověka, který má 50 odběratelů a ne pro mě jako velký let's playera, který má 169. Chtěl bych opravdu něco víc a já to nedokážu, a prostě nejsem grafik. No, takže to bych chtěl. A co ještě k tomu točení, jestli byste někdo neviděl o nějakém modpacku nebo nějaký mapě, případě po případě, o nějakém modpacku na server, aby to šlo samozřejmě, že bychom to mohli hrát třeba. To, kdybyste fakt našli něco superového, jo, tak bychom to fakt mohli hrát, mohl by kluky překecat, není to žádný problém. Další věc, ten Minecraft. Další věc, co bych mohl hrát, jestli vás prostě baví ty videa, který točím, ten Minecraft. Určitě budu chtít točit nějaký Minecraft, protože i kdybyste na to vy, který koukáte na Battlefield, tak Game Dev Tycoon a na tohle, tak i kdybyste na to nekoukali, tak prostě furt budu vydávat ostatní videa, jako jsem teďka vyjmenoval, ale prostě Minecraft, to je pro ty lidi, prostě to je pro všechny. Jo, na to prostě kouká milion lidí a já bych to prostě udělal kvůli tomu, protože každý desátý člověk, který se začne koukat na Minecraft, tak se začne koukat i na Battlefield a na Lolko a na co já nevím. Takže takhle já bych ty lidi chtěl získat a hlavně i ten Minecraft. Já se omlouvám za střih, musel jsem na něco vyřídit. Takže jsem teďka hodinku netočil a napadly mě další věci. Takže já jsem skončil u toho, že bych chtěl získat ty lidi přes ten Minecraft, protože jinak ty lidi prostě moc získat nejdou. Jo, když prostě málo kdo prostě přijde na YouTube a napíše si, jo, jdu se kouknout na Let's Play z Battlefieldu 2. Jo, to prostě takový člověk nebude. Jo, když mu to přímo nenabídne ten YouTube a nebude na to mít zrovna náladu, tak se to ani nestane prostě. Jo, takže já jsem tohle to probíral i s Anselmem, i s Fireballem. A prostě nejlepší propagace je jakoby přes nějakýho jiného let's playera, jako přes doporučení a jakoby, anebo přes ten Minecraft. Když chci získat lidi přes YouTube jako takovej, ne propagací, tak jedně přes Minecraft. Jo, aby ten počet byl nějaký větší než jeden prostě za týden nebo za 2 týdny. Jo. A ono to, jakoby u mě se to stejně, jakoby moc, jako nebude to nějak třeba 10 za týden, to ne, že jo, a třeba 2, no tak jednou tolik, že jo. No, pak další věc, která mě napadla, bylo ještě točení, mě napadly jedné hry, že bych možná natočil, to kdyby vás jenom zajímalo, Need for Speed Underground 2, jsem si řekl, že bych si je zahrál, a nevím, jestli by vás to bavilo. To je, jakoby na vás otázka. Byl bych rád, kdybyste mi pod videjkou opravdu odpověděl na co nejvíc z tělen těch, jakoby, já nevím, jak to říct, jestli to nejsou zprávy, to prostě jsou takové otázky, pa otázky. Vím, že v minulém díle, když se na něj kouknu, tak tam jste mi psali, Lukáš Bony mi tam psal hodně, takže to by jsem rád, že na to koukáš a že jakoby reaguješ jako jeden z mála. Je vás tady asi jenom tak jakoby pět, který jako reagujete na videa a za to já jsem hrozně rád, i když je to negativní a já nevím co všechno, tak jsem rád. Já bych to asi ukončil. Pojďte na ten Facebook se přidat, jestli vám to teda nějak nevadí samozřejmě, dám ten popisek do videa snad. Tu propagaci asi přes YouTube placený řešit nebudu, nevím, jestli to má cenu, kdybyste nějak věděli, jak někam prostrčit, prostě, aby mi přibylo 20-30 odběratelů, kvalitních odběratelů, ne nějaký děti, který stejně samozřejmě koukají, ale spíš bych byl radši o kvalitní, jako lidi, kteří na mě koukají, no. Takže by to bylo asi všechno. Ještě mě napadla jedna věc, jestli bych neměl si otevřít účet na Ask.fm, kdybyste měli nějaký dotazy přímo na mě. Já nevím,
jo, který prostě nepatří pod ty videa. Jo, nevím, něco takového, tak to si řekněte, nebo mi můžete napsat mail, není to jakoby, že jo, není vás zatím hodně, tak mi můžete napsat i mail, jakoby na ten YouTubeový kanál, a je to strojar01@gmail.com, takže není problém, anebo pod video. Dobře, takže já bych vám chtěl poděkovat, že jste to dokoukali až sem. Budu rád za lajky, za doporučení kamarádům, hrozně rád budu. A u příštího videa se na vás budu těšit. Napište mi všechno, co chcete, mi napište do komentářů a budu hrozně rád. Takže se mějte krásně a ahoj!